vlastně přemýšlím, jestli by nám dopravní situaci mohl náš dnešní host přiblížit na cestě z Plzně anebo na cestě ze Šumavy, protože z obou těchto směrů mohl dojet a za chviličku nám řekne, odkud dojel a vůbec jak si vlastně jede svým životem. Moderátor Michal Jančařík je u nás na dvojce až do 12 a já pevně věřím, že budete s námi. Co vám budeme hrát? Františka, je vidíte to a František je, myslím, velmi důležité jméno v životě našeho dnešního hosta, tak možná i na to dojde. František Buty, rodák z Plzně, moderátor, dnes i komentátor dokumentů o přírodě, vystudovaný ovšem v oboru andragogika a personální řízení, syn herce a moderátora Jančaříka Petra, tedy Michal Jančařík je naším hostem a já mu přeju dobré dopoledne. Dobré dopoledne, Terezo, a samozřejmě dobré dopoledne i všem posluchačkám a posluchačům. Tak odkud jste tady přijel? Šumava, Plzeň nebo úplně něco jiného, když už jsem tím začala po dopravě? Říkala jsi to naprosto správně, ve většině případů by to byla pravda, ale tentokrát jsem přijel z Prahy, protože jsem tady na pobytu v Parapleti, které ty dobře znáš a já ho znám i zevnitř. A je to tam výborný, takže do Paraplete srdečně pozdravuju. Tak to tedy i já velmi ráda pozdravuji do Paraplete. A říkáš na pobytu, tak prosím tě, co to je za výlet, jak dlouhý pobyt, co tam s tebou dělají, co ti to přináší? Tak aspoň jednou za rok do Paraplete, to je docela dohodně důležitý, myslím pro každého, kdo má problémy s hybností podobně jako já, protože tam člověka dají trošku zase dohromady a malinko se zase dozví věcí, který třeba ještě nevěděl, nebo se tam naučí spoustu dalších možností, jak se lépe obsloužit a jak lépe fungovat. A jsou to i takový mentální lázně, protože člověk to prostě potřebuje být v kontaktu tadyhle s tou společností. A v Parapleti je naprosto jedinečná atmosféra. Opravdu, když jsem tam byl loni poprvé vlastně v červnu, tak jsem byl naprosto hrdej, že něco takového vůbec v Čechách máme, zařízení na takovéhle úrovni, tak ty to všechno víš, ale já bych byl rád, aby to vědělo co nejvíc lidí, protože Paraplet si to obrovsky zaslouží. A teď jsem měl zážitek, minulý týden, jezdím tam vždycky na 3 týdny, to je takový ten turnus, a minulý týden jsem tam poprvé měl šanci vidět pana Svěráka. A já jsem nikdy předtím nesetkal s panem Svěrákem a teď jsem váhal, jestli ho mám navštívit a minutku ho zdržet. A poděkovat mu za Paraple, to jsem chtěl udělat, nic jiného. A on tam tak seděl sám a já jsem si říkal, mám mu dát chvilku klidu, je mu 85 let, nebo ho mám otravovat prostě. No nakonec jsem teda se osmělil a zajel jsem za ním a ani jsem se mu nepředstavoval nic, jenom prostě mezi dveřma jsem mu poděkoval za všechny vozíčkáře, za Paraple, že jsem hrdý, že takový zařízení tady existuje, že tam je úžasná atmosféra právě i díky němu. A on úplně roztál, a měl velikou radost. A říkal, že to je pro něj jako největší pochvala, když takhle někdo za ním zajede a řekne mu, že se v Parapleti cítí dobře. Takže jsem nakonec si říkal, že jsem se rozhodnul správně a že jsem, byl jsem rád, že jsem to udělal. Protože bylo vidět, že ani toho pana Svěráka, který si to enormně zaslouží, asi ty lidi nechválí každý den. No, protože možná mají takovou tu podobnou obavu jako ty, aby nerušili, asi aby jo. To nebylo, já asi nevím, jo. Navíc, nebo jestli od ten člověk stojí, že někdy nás ta na druhou stranu dobrá slušnost může vlastně zabránit něčemu tak lidskému, no, jako je, no, jako díky děláte to dobře. A pak jsem si říkal, že když někdo chce plivnout, tak plivne. To, jako jo, to se neostýchá, to se neostýchá tam, ano. Ale s tou pochvalou docela tady u nás v Čechách asi šetříme. Tak jsem nakonec měl radost, že jsem to teda překonal, ten ostych k téhle té naprosté ikoně. Pan Svěrák je pro mě číslo 1 a jsem moc rád, že jsem to udělal. No, co třeba se dělá ještě na pobytu v Parapleti, jak vypadá takový den, se cvičí, já nevím, povídá, co všechno je možné, to si řekneme s Michalem Jančaříkem za chviličku, ale teď ještě tady máme pěknou jednu zahraniční skladbu pro vás všechny na dvojce. Sarah s velkou láskou zpívala Michalu Jančaříkovi, našemu dnešnímu hostovi, moderátorovi. Už samozřejmě nám to téma moderování tady proběhlo. Michal se cítí nesvůj, když nemoderuje, tak to málo kdy. Většinou říkám kolegům, ať se uvolní, že nemusí pracovat. Ale k tomu proč a co má za podobný pořad se dostaneme, ale slíbili jsme ještě k tomu Parapleti. Ano. Mě to opravdu zajímá úplně, když tam tedy přijedeš na ten 3týdenní pobyt, si to představuju v uvozovkách, jako takovou školu v přírodě, jo, si vypuštěl na školu v přírodě. Tak co tam všecko, jako hrajete hry, já nevím, spolu v nějaký místnosti, já nevím, máte nějaký speciální rehabilitace. Prostě jak probíhá ten pobyt? Tak teď je to samozřejmě trošku jinak než standardně, protože nemůžeme být moc pohromadě, což je veliká škoda, protože těch
hromadných věcí, od rozcvičky až po další. Tam bylo dřív hodně a doufám, že zase bude, protože je to právě i o tom kolektivu a o té atmosféře takhle mezi námi tam. Ale co se týče toho cvičení, tak tam se teda člověk může hravě strhnout v tom parapleti, jo, protože tam je tolik možností, co člověk tam může zkusit a dělat. Že minule se mi to teda úspěšně povedlo se strhnout, takže letos, mohl jsem si za to sám, protože jsem chtěl všechno zkusit, ale letos jsem to pojal trošku víc relaxačně a je to tak určitě lepší, protože to je tak akorát. No těch možností opravdu velká spousta, teď jsme třeba běžkovali. Jak byl sníh minulý týden v Praze, zase po 10 letech, tak jsme to museli využít, nebo chtěli využít a zkoušeli jsme vlastně takový běžkostroj, na který si člověk sedne, má takový krátký hůlky, pod sebou ty běžky, no a snaží se jet, což teda, když je stopa třeba na Šumavě opravdu strojově udělaná, tak to docela jde a pár kilometrů se nechá ujet a když se mi to povedlo, tak jsem měl úžasný pocit, že zase opravdu běžkuju. Jo. Takže to paraple je taky od toho, aby vlastně člověka v co nejvíc směrech dokázalo dostat co nejvíc zase zpátky. Co nejblíž k možnostem, které lze dělat, jako je dělal, když byl tady bez toho problému, který ho potkal. To je ten segwayový typ toho stroje? Nebo to je něco jiného? Vím, že máš vozíček typu segwaye, že jsi o tom někde vyprávěl, což mě nesmírně zaujalo. Ale ten běžkostroj je teda něco jiného. Žádný motor není. Tam jako jedeš sama za sebe. Tak to je dobrý. Rukama. No. Výborný. No a paraple je unikátní v tom pro mě, že ty lidi, co tam jsou, tak to prostě baví. Že to dělají rádi. A nenarazil jsem tam. Tam prostě na blbce nenarazíš. Jo? Což je úžasný. Opravdu ta atmosféra je jedinečná. Je to malý zařízení, že jo? Takový rodinný. A já se tam prostě cítím výborně. Já věřím, že to psychicky pomáhá i to, že když je člověk obklopen vlastně lidmi nebo je v komunitě, která má stejné radosti, starosti, stejný příběh, řekněme, s niancemi, že to možná ulevuje, že najednou ta normalita jako mění svou hodnotu, ne? Nebo svůj poměr vlastně. Pro mě to je dobrý psychicky v tom, že vidím ty lidi kolem sebe, jo, a vidím, že některý ty kluci, většinou jsou tam chlapy, protože ty víc blbnou a víc si ublíží, tak některý ty kluci jsou na tom hůř, jo, mají třeba i ruce postižený a to teda mají velký obdiv můj a klobouk dolů před nima, že to zvládají a že prostě nějakým způsobem fungujou. Takže tohleto srovnání, to mě vždycky trošku otřepe a protřepne mě, malinko mě jako prochlackuje a říkám si, no tak. Musíš to dávat, když to dávají tyhle kluci. No a když se po tomhle krásném pro tebe občerstvujícím pobytu vrátíš do svého provozu, tak co všechno v tom provozu ti ta nová životní situace umožnila nebo přinesla? Patří tam i to moderování, o kterém jsme mluvili, ten tvůj pořad v Plzni? Nebo ten byl už předtím? Ten pořad vlastně funguje se mnou od podzimu, takže to je novinka. Taková docela novinka. Mm. No a tak povídej, v čem je to třeba, teď tady sedíš, tak v čem je to podobné blízkým setkáním a v čem jiné? Tak to je dobrá otázka. Je to asi docela podobný formát, taky to je vlastně hodinka ve čtvrtek od 6 do 7 na Českém rozhlase Plzeň a jsem tam takový podobný pozici jako ty. Dost často si můžu ty hosty vybírat i sám, někdy děláme aktuální publicistiku k věcem, který se dějou. Takže pro mě to je taková lepší pozice, než když jsem tady jako host a musím vážit ty slova, abych... Takže jako moderátor nemusíš vážit slova? No to jo, abych jsem tady teďko za sebe, tak jsem takový zranitelnější. No, tak my víme, že ty jsi silný kluk a hodně věcí zvládáš. No, to tak možná vypadá, ale co si budeme povídat, jsou i horší dny. No, podívej si v rozhlase, jsi hostem, tak i o tom si třeba můžeme povídat, anebo naopak o těch lepších dnech. Tak já nám dám čas na výběr. Slza bude zpívat fotky a my se rozhodneme, kterou cestou půjdeme. Michal Jančařík, náš dnešní host na dvojce. Michal, já ještě skočím od těch emocí, které jsme si dali na výběr. Určitě se střídají všechny ve tvém životě. Když se taková událost stane nečekaně, tak teď pominu tu emoci a člověk vstoupí, vyjede na tom vozíčku tady do nového prostředí, ve kterém se nepohyboval. Z té optiky toho vozíčku, jak moc je náš svět bezbariérový doopravdy? Jako je to tak, jak si myslíme, když chodíme? A nebo tam nastane úplně jiné objevení jiného světa?
Tak ta bezbariérovost nikdy samozřejmě nebude dokonalá, s tím je třeba počítat a já to ani po těch lidech nechci, nebo nějak to jako nehrotím, protože těch vozíčkářů je nějaký počet, zhruba 10 nebo 12 tisíc, pokud se nepletu v republice. A tudíž nemůžeme chtít, aby všechno všude bylo bezbariérový. Samozřejmě ty veřejné budovy by asi teda mohly být, není to úplně pravidlo. Stanice metra taky všechny nejsou, ještě čtvrtina jich 30 let po revoluci není bezbariérová třeba. No a problém je v tom, že když člověk vyjede na začátku na tom vozíčku do těch ulic, tak vlastně to neumí, že jo. Dneska po těch pár letech už to třeba zvládám líp, ty obrubníky a tak dále, už si malinko s tím umím lepší poradit, ale ten prvotní náraz na tu bezbariérovost, která jako úplně teda vlastně neexistuje, už jenom třeba kočičí hlavy jsou problém, že jo, a tak dále, tak to je prostě, to je jako když tě hodí do rybníka a ty máš takzvaně plavat, ale nemůžeš jíbat těma nohama, no, tak si to představ. Jaká je ochota třeba lidí pomoct v tu chvíli? Vybavíš si třeba konkrétní situaci, jestli je tam, je to v pořádku, nebo je tam ignorace, strach, co nastane v lidských vztazích? Tohle musím zaklepat na dřevo. Tukám s tebou. Klepu to na vlastní hlavu. Že zatím jsem se teda nesetkal s nějakým odporem nebo nezájmem a tak dále. Dneska ty lidi docela, kohokoliv jsem požádal, tak opravdu mi byl ochotný pomoct a vždycky to bylo s úsměvem, takže v tomhle tom opravdu bych rád lidi pochválil a dneska už se nebojí. Já jsem se třeba bál, když jsem chodil a viděl jsem vozíčkáře, tak jsem se v podstatě roztřepal. A čeho se bál? Umíš to zpětně říct, co to bylo? No vůbec jsem nevěděl vlastně, jak k tomu člověku přistoupit. Jo, hodně jsem se styděl a byl jsem takový zbabělej svým způsobem. A jsem rád, že lidi tohleto dneska už ve velké většině nemají. No. Trošku mě štvou teda některý lidi, kteří zastavují na těch místech pro vozíčkáře a nemají tam co dělat, tak to by mě vždycky čert vzal, to jo. Ale co se týče pomoci, tak to jako je super. Takže se chováme dobře. Jako ten pocit, který jsi mýval ty, s ním se tolik nesetkáváš, s tím já ostychem. Já tu zkušenost mám tady dobrou. Já jsem právě chtěla vědět, jestli nemá člověk něco zlepšit, nebo která komunikace dělá dobře. Když si toho třeba člověk všímá, nebo když dělá třeba, že ten problém nevidí, co je jakoby lepší vlastně pro člověka. Tak já myslím, že sebrat odvahu a zeptat se, jestli ten člověk nepotřebuje pomoct. Se zveřejnit tu věc. To je určitě lepší, než tak jako po očku se dívat, jako že se nedívám. Vraťme se ještě k tomu tvému moderování, k tomu tvému pořadu, který se tak tady podobá našemu setkání v opačném gardu. Jaké hosty si rád zveš? Kdo tě třeba od toho podzimu vyloženě ti třeba uvízl ve tvém srdci z nějakého důvodu? Tak já docela rád si zvu lidi, kteří třeba nejsou obecně úplně známí, ale mají ten potenciál velký. A rád je vytahuji jako by na světlo. Myslím si, že by bylo dobré, aby o nich bylo slyšet víc, tak to je takový můj přístup k vybírání hostů. No, ale když mám třeba na někoho si vzpomenout, tak by to byl zrovna člověk, který je poměrně známý a třeba bude časem ještě známější. Je to náš pan biskup v Plzni, pan Holub, který je takový jako velmi bezprostřední a hodně, hodně normální, abych tak řekl. Takže s ním to byla radost. Vidíš, že ty jsi jmenoval pana biskupa, proměnil se jakýmkoliv způsobem tvůj vztah k víře? Jo, to je dobrá v průběhu otázka. Tvého života tedy jakkoliv. Tak pan biskup na snowboardu, nebo jak se jmenuje ta jeho knížka, tak mě zase trošku posunul. Ale já nemůžu říct, že bych se stal úplně aktivně věřící, ale rozhodně k tomu tématu mám blízko, protože třeba v Kladrubech, kde jsem strávil na začátku toho svého problému 5 měsíců, tak tam jsem chodil na bohoslužby. To mi hodně pomohlo. Tam je taková místnost, ze které je udělaná jakoby kaple. A byl tam moc fajn mladý farář, který mluvil velmi k věci a velmi konkrétně. A to byla pro mě velikánská možnost, jak vlastně se ventilovat z toho problému. Dá se z toho udělat určitá paralela k tomu, jestli naší společnosti, dokud nějaký problém nemá a neobrátí se kamkoliv k sobě či vzhůru, že nám to chybí? Vidíš ten rozdíl, když člověk třeba nechodil a jde? Co to s ním dělá? Teď nejde o náboženství jako takové, nebo o církev, tak jde o jako usebrání nebo vztahování se k něčemu. Tak rozhodně, rozhodně ta situace tě přinutí přemýšlet trošku jinak. No. A
Myslím si, když jsem třeba v těch kladrubech chodil do toho kostela, tak mě napadlo, že to je škoda, že tam nechodíme, že jsme tam přestali chodit, protože možná psychiatři by mohli trošku odvést pár desátek zpátky církvi, protože místo toho chodíme k těm psychiatrům, psychologům a Bůh ví kam ještě. A myslím, že to není vůbec špatný rituál jednou týdně třeba si do toho kostela zajít a popřemýšlet a nechat se ovlivnit třeba nějakým novým proudem. Tím, že nám povídání s moderátorem Michalem Jenčeříkem začalo přirozeně aktuální situací, že přijel z paraplete, tak jsme se dotkli samozřejmě toho, řekněme, jako výrazného tématu tvého života. Ale mě, Michale, to vlastně táhne jinam ještě ta otázka. Do času daleko předtím, protože takovým jako primárním vůbec problémem, že se mohlo něco stát a stalo, byla ta policistická, říkám to dobře, onemocnění, policistické onemocnění ledvin. Ano. To je jenom pro rychlý překlad, jakože se dělá víc cyst, říkám to dobře, policistická. Dělá se a vlastně nakonec ty cysty jsou v té ledvině dominantní a tu ledvinovou tkáň utlačí a tu ledvinu vlastně zničí. Mhm. A pak se tady musí nahradit ta ledvina, to tak, směřuje. A to je nemoc, kterou jsi měl od dětství? To je vrozená věc? Nebo jak, jako vlastně, já neznám totiž ten příběh těch ledvin tolik jako tady toho následného. Mně na to přišli asi ve dvou nebo ve třech letech nějakou náhodou, takže pravděpodobně jsem to měl vrozený. No a tak jako 40 let jsem s tím žil v podstatě bez nějakých větších problémů. Nedělalo mi to žádnou velkou starost, ale pak se to rázem zhouplo a šlo to rychle, no. Musel jsem na tu transplantaci. No a tak to se opravdu nějak neprojevuje od těch dvou let? Dobře, nějaké avízo, vyšetření, řeknou rodičům tento verdikt a nic se neděje, to nepoznáš na žádném chodu té vyručovací soustavy? V podstatě to, já jsem měl to štěstí, že jsem s tím velké problémy neměl. Občas jsem měl krev v moči, když jsem upadl někde na lyžích nebo tak podobně. Jednou za půl roku jsem chodil na vyšetření a nic se nedělo. Ale z dnešního pohledu bych se byl býval snažil přeci jenom tomu nějakým způsobem pomoct těm ledvinám aktivněji. To znamená, třeba víc bych se zaměřil na tu alternativní medicínu, na čaje a na spoustu dalších možností, které neříkám, že všechny musí pomoct, ale asi by to chtělo to nenechat jenom tak. Že možná by to mělo jiný průběh nebo něco. No třeba by to člověk oddálil, jo, ten pokles těch ledvin. Tak ono to obecně přišlo dřív, já pokud jsem poslouchal jedno tvoje povídání, tak ty jsi tak jako věděl, že přijde, že ten verdikt, nebo to finále bylo jasné, že bude prostě se to muset vyměnit, nebo transplantovat tedy, ale ty jsi to čekal později, co? Právě, já jsem si myslel, že to přijde až tak někdy kolem 55, což je zhruba takový průměr, kdy se ty ledviny musí vyměnit, nebo respektive dává se vždycky jedna nová. Ale u mě to přišlo kolem těch 40 a dost mě to zaskočilo. No. Takže jsem podlehl takový schýze a psychóze a měl jsem z toho možná větší strach, než bylo třeba. A to člověku rozhodně neprospěje. Tak já to úplně chápu. Dovedu si živě představit, že to opravdu člověk nechce před 40 slyšet a muset se rozhodnout. To jsou ty Sofíny volby. A to rozhodnutí, to zpoždění byl teda důvod toho, že se to pak třeba zkomplikovalo, nebo to už se můžeme jenom domnívat? Tak to je samozřejmě takové to kdyby, co by kdyby, ale faktem je, že na tu operaci jsem měl doporučeno na tu transplantaci jít už na jaře, ale mě se moc nechtělo, protože jsem nechtěl prostě ležet na jaře a v létě v nemocnici. Kdo by chtěl? Tak protože ten nefrolog je můj kamarád o pár let starší než já, tak jsem říkal, Honzo, já tam půjdu až na podzim. Až bude hnusně, tak si položím ve špitále a bude to pak dobrý. No, ale nikoho z nás nenapadlo, že prostě v červenci přijde situace, kdy mi ta ledvina praskne vlastně. Takže s tímhletím rizikem asi těžko někdo mohl počítat a to se bohužel stalo a pak se to všechno zřetězilo a skončilo to vlastně až tím vozíkem. No. Takže myslím si, že nic není náhoda, tak kdybych se toho nebál tolik, kolik jsem se bál, tak jsem tomu třeba nějakým způsobem mohl prospět. To už chápu, že je to kdyby, to už člověk tuhle hru hrát vlastně asi nemůže, ale napadá ho. Říkal jsi, že tě zajal strach a fakt si to dovedu představit. Máš teď z něčeho srovnatelný, nebo můžeš mít z něčeho srovnatelný strach, anebo jsi ho jako už vybral vlastně ve svém životě? Tak obávám se, že ne, protože... Že nevybral. Když je někdo takový strašpitel, jo, tak se toho špatně zbavuje. Takže ty si umíš najít jiný strach. Není to, že bys já si to umím užít.
Jo, jo. A nechceš nám říct, věď asi, ne. Co mě teď aktuálně, no tak teď jsem třeba roztřesený z našeho vysílání tady. Tak kdyby to bylo jenom to, tak to je dobrý. Tak víš co, já ti tam dám hezkou písničku a s tím mít strach určitě nemusíš. Michal Jančařík u nás na dvojce. Ty mě umíš nervóznit. Ne, právě bedlivé poslouchání by tě mělo uklidnit, víš. Ne, už jenom maličko chci zůstat u toho tématu, toho strachu. Tak to je věc, která je důležitá, obklopuje nás, že je třeba poslední rok určitě ve zvýšené míře strachu všichni. Tenkrát ten strach z té operace, ty jsi mi tu naznačil, že jeho důvodem byl ještě jiný strach vlastně, něčím vybuzený. Zkusil bys nám to sformulovat, co teda způsobilo tu obavu z té operace, byť kamarádem doporučovanou? Tak předně bych chtěl říct, že ta operace se vlastně povedla. Já bych nerad, aby to vyznělo, že ta operace se nepovedla. Naopak ta ledvina funguje skvěle, dal se to klepu na vlastní hlavu. V Plzni mě transplantovali a ta transplantační jednotka je tam úžasná. Má opravdu perfektní výsledky. Jenomže když tě připravujou na tu operaci, tak samozřejmě tě především upozorňují na to, že se to třeba v těch 5% nebo 3% nemusí povést. Že ta ledvina se prostě nemusí za každou cenu na 100% ujmout. Že se může takzvaně taky odhojit a třeba se to nepodaří. Ale jak říkám, je to třeba 3-5%. Ale hodně se o tom mluví. Nemluví se o těch 95%, kdy to vychází. A z toho pak na mě padla taková ta deka a taková ta psychóza, že teda co všechno se může stát a tak dále. Takže je to trošku, já chápu doktory, že se jako krejou a chtějí ti vysvětlit, co všechno se může přihodit. Nebo říkají celou pravdu prostě. Tak, ale, tak, ale tak, je to jasný a dneska tomu rozumím, ale tehdy vlastně jsem se spíš soustředil na těch 5%, kdy to třeba nevyjde, než na těch 95%, abych měl radost, že z 95% mám šanci, že to vyjde. No a proto se mě vlastně chopil ten strach, úplně mě paralyzoval a vyřadil z provozu, ačkoliv to tak třeba nemuselo být. Byla to hodně psychická záležitost. My jsme úplně na začátku řekli, že když se hrála skladba František, že ten je pro tebe taky důležitý. To jméno František byl důležitý v tom znovu nalezení právě té psychické opory v sobě? Jo, František se nade mnou objevil, když jsem ležel na jipce v Plzni, kde mě zachránili život a zdravím Jardu Raděje, doktora, který tam nade mnou bděl den co den, za mnou chodil a řešil mě a nebejt jeho, tak bych to asi nepřežil. Takže to byla pro mě obrovská vzpruha v tom, že jsem viděl ten jeho entuziasmus a tu jeho vůli mě zachránit. Jo. To mě pomohlo možná víc než ty samotné medikamenty a než ty medicínské postupy. Takže zase jsme u té psychiky, jak je to obrovsky důležitý. No a s tou mi pomohl zároveň František s tou psychikou, protože se tam nade mnou zjevil jako takový bělovlasej anděl, člověk, který má obrovské zkušenosti životní a přehled. A je to přítel vlastně tatínka, tak nějak rodinný, viď tam. Taťkovo přítel z mládí a oni se neviděli 30 nebo 40 let a František, když se dozvěděl, co se mi přihodilo, tak prostě za mnou do té nemocnice přišel a hodně mi pomohl. Já jsem třeba dřív na tyhle ty věci moc nevěřil, ale František mě opravdu jako vytáhnul z velkých problémů. On umí pracovat s energií a když jsem měl bolesti třeba, bolesti hlavy a nemohl jsem to vydržet a František se mi 2-3 hodiny věnoval. A těma svýma velikánskýma rukama mě tu energii vlastně předával. Tak mě se prostě ulevilo, marná sláva. A několikrát mě takhle pomohl i v jiných oblastech, takže František je další člověk, kterému bych rád takhle přes éter poděkoval. S Michalem Jančaříkem, moderátorem, naším dnešním hostem, bychom si mohli povídat také o dabování, o audioknize své první, kterou chystá, o zprávách, které moderuje. Je toho spousta, prostě má toho hodně a to je dobře. Ale já bych se chtěla dotknout dvou témat, které mají možná jedno společné. To je Velká synagoga v Plzni a zámek Nebílovy u Plzně. Co mají společné, kromě tebe? Tak rozhodně ta dvě místa spojuje to, že jsou vrcholně atraktivní právě pro kulturu. Já když jsem tu kulturu začal organizovat, tak mě na tom právě zajímalo to, aby to nebylo někde v nějakým komunistickém kulturáku nebo ve sportovní hale, která prostě nemá žádného ducha. A hledal jsem prostředí, kde ta kultura jako zvlášť vynikne, kde to prostředí samo o sobě bude hrát vlastně zásadní roli v tom zážitku, kde se to všechno pak propojí s tím uměním samotným. A to právě mě oslovilo v té Velké synagoze v Plzni, která je vlastně druhá největší vůbec v Čechách a potažmo teda ve střední Evropě. Tak tam dělám koncerty už od roku 2003.
různého druhu. A teď je synagoga zavřená, prochází rekonstrukcí a příští rok budu rád, když se do toho zase budeme moc opřít a znovu ji otevřít. No a na Bílově to je to tež. Tam, když jsem přijel, viděl jsem tu dispozici toho zámku, je to kousek za Plzní, tak jsem si říkal, tady se to snad stavělo pro divadlo, to je úplně neuvěřitelné. Ten zámek je do takový podkovy a ta podkova dělá vlastně kulisu těm představením, které se tam odehrávají. Ty to tam znáš ostatně. Ano, jsem tam hrála a je to nádherný dívat se při hraní třeba na hvězdné nebe nad svou vlastní hlavou. Opravdu to má velké kouzlo i pro herce, musím potvrdit. Tak to jsem rád, že mi to takhle potvrzuješ. No. Takže tyhle ty věci mě zajímají. Takže i tam poběží divadlo, až to bude možné. Vlastně to v éteru, takže to asi bude možné třeba v létě. Bude to v srpnu. Na konci srpna jako každý rok a doufám teda, že to bude. No loni to proběhlo, tak letos to snad taky bude možné. Předpokládám, že i představení, které zastupuješ jako agentura, nebo jak to říci, které jsi vzal pod svá křídla Enigmatické variace s Martinem Stránským hlavní roli. Ty jste tam taky hráli, nebo ty se tam nehodí a řekneš, to sem nepatří? Ty jsme tam hráli už asi pětkrát. Kastelán vždycky má pocit, že jsme se zbláznili, že to tam zase chceme hrát. Ale lidi na to pořád chodí. Já se tomu nedivím, protože to představení má prostě svůj fanklub. Lidi to viděli třeba někteří 10x, 12x. To je neuvěřitelná záležitost a jsem na to hrdý, když to nehrajou, jenom se o to starám produkčně. Tak teda musím říct, že jsem to viděl snad 20x a ta se za mě vždycky jako ukápne u toho. Jo. To je neuvěřitelný kus, takže jestli někde na to narazíte, tak se přijďte na Martina Stránskýho podívat, protože jde jim to úžasně. Tak děkujeme za pozvání. Myslím, že všichni budeme rádi, až ta možnost bude. Michale, my se budeme loučit. Já ti moc děkuju, že jsi byl naším hostem. Kam teď pojedeš? Do Paraplete? Do Plzně nebo na Šumavu? Já děkuju tobě za pozvání. Pojedu do Paraplete a až se za týden vrátím domů, tak mě tam zase rádi doufám uvidí a budou se na mě těšit. Takže tenhle ten efekt je taky dobrý. Pozdravuji své dcery, svou úžasnou ženu Dianu. Děkuju. A jenom když už mluvíme o tvé ženě, která tak krásně umí zařídit výborná francouzská vína. Jaké víno ty máš rád? A máš to asi 3 vteřiny. Tak ona naštěstí si tu práci často nosí domů, takže za to jí musím pochválit. A mám rád jakýkoliv víno, co přinese. To byla krásná vtipná tečka. Za nádherným povídáním s moderátorem Michalem Jančeříkem. Hezký den. Děkuju. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.